Ale použít se vytáhli gumy. Bobíčko! Který prostě najděl gumu a... Nebo nějaká použitá vole. Jako máš tady gumu nejsi. Počkej, takhle malý ten, 100% bobíka. Dej mi na písmo. Mám nahoře notebooka. Aj dej mi na písmo. Ty jdeš na hlavu? To já vole na mě nečumu. Ty vole mě. Ahoj. Když si do toho dá víno a pak ještě, ale z toho chlapca. Ale já jsem blahem, ty vole. Jdi do prdele. Počkej, kdo se nafukoval mimo Lory? Kozby a já nebudu, jdi do prdele. A já nebudu. Jdeme je zbudit, ne? Na kolikátý Jdi do... Ne, Kozby tady není konech toho, to je malý pro malý. Jdi pořídit to, ty. Neházej to Tak jo, tak jdu. Ty vole, dělej tu bordel. Oxy v Africe a chrání děcko, ty jo. Hej, teďka budeš se trápit hlavy, jo. Bude mít ještě No počkej. Když jako větší mohou zachránit. Jestli mě... Dělej to záhni. Aby si Ale ne tohle ty vole, tu záslonu. Ty jsi taky blbej, viď. Jako vylez volou tam teď. Ale ty vole, to je bílá paní.